Já jsem byl oslovený, vlastně už je to rok, co jsem byl oslovený Ondřejem Stupalem za Centrum a nadaci současného umění a Galerii Kurzo. Ta spolupráce tady samozřejmě probíhá v tom celoročním formátu, takže přede mnou tady měli dost zajímavý cykly výstav Edit Jeřábková a Václav Magid. A pro mě to byla vlastně velká výzva nějak jako se zapojit do tady toho už rozběhlého programu. A vlastně jsem chtěl právě ty podmínky opravdu využít, možná někde i třeba přesáhnout, zjistit, kde jsou ty hranice nějaký institucionální spolupráce a možností. Takže jsme se snažili opravdu to místo nějak přebudovat, proměnit, tak aby člověk měl i určitý jakoby srovnání, určitý možná šok ve chvíli, kdy sem přijde a ten prostor je jiný. Hodně díky té podlaze, která už se tak trochu jakoby spojuje s tím mým přemýšlením o tom, co vůbec v té galerii člověk může, nemůže dělat. Každopádně tady ta výstava právě s tou podlahou, s tou horizontálou pracuje jako s nějakou platformou, jako s nějakým místem, který může být tím common ground, tím jakoby tou půdou pod nohama, kterou nějak jakoby hledáme. Ten cíl byl vytvořit nějakou trochu jinou než galerijní situaci. Situaci, ve které najednou můžeme otvírat spoustu témat, perspektiv, problémů. Udělat opravdu nějaký jakoby knowledge space. Udělat prostor, ve kterém se můžou prostě pokládat otázky, můžu se zorientovat. A to už je konečně teda téma tady té výstavy. A to je nějaký hledání současnosti. Konkrétně možná bych ještě řekl, že to je vlastně určitý jako detektivní pátrání po tom, co to teda je nějaká jakoby sdílená časovost, v čem to teda jakoby žijeme, kdy teda žijeme, co formuje ty naše každodenní problémy, nebo co je dostatečně podstatný, aby jsme se shodli, že to je ta koordináta, vůči který se vlastně naše životy nějak jakoby odvíjejí. Těch výstav, dejme tomu, tady předpokládám, že zvládneme 4, uvidíme ještě, jak to za současných podmínek půjde. A každá z těch výstav je vlastně rámovaná nějak popkulturně. Tady ta se věnuje vlastně detektivkám. Detektivkám ale nejenom v tom smyslu, tak jak je opravdu známe a tak jak je tady můžeme slyšet od poručíka Kolomba jako nějakým příběhu o hledání vraha, a na který se pak na konci každého toho dílu jako ukáže a je odsouzený. Ale detektivka taky možná jako znamená něco ještě hlubšího. Konec konců je to jeden z úplně nejpopulárnějších žánrů dnešních jakoby popkultury a vyprávění. Ale možná, že ta detektivka je taky nějakým místem hledání nejenom těch vrahů, ale i těch hodnot. Jo? Že to je možná nějaká snaha právě se shodnout na tom, co to je vlastně ta současnost, ohledat, vypátrat, co jsou ty jakoby zásadní problémy a výzvy nějakého budování sdíleného světa. A proto je tady poměrně dost videí, jsou to některé i třeba starší práce, je tady Harun Faroky, Neuhasitelný oheň z roku 69, taková vlastně klasická práce, která se právě týká nějakého forenzního obratu, to znamená nějakých metod dokumentace, práce se skutečností, s reprezentací reality. A pak jsou tu i nějaké novější věci, které zase třeba tady ten forenzní, detektivní pohled obracejí hodně na nějaké environmentální problémy, což prostě se stala určitá jakoby, z toho konstanta v umění. Myslím, že už dneska jakoby, nedokážeme dost dobře pracovat s uměním, aniž bychom reflektovali právě tady ten největší, ultimátní problém. Ale pak jsou tu teda i nějaké hmotnější věci. Julia Griboš a Barbora Zentková vlastně vytvořili tedy ty paravány, které jsou dělané na rámech
z látky, která je vlastně z obchodu upcyclovaná, která je součástí nějakých jakoby řetězců. Jsou tam takový jako pěkný epoxidový podstavce, který to ještě ten paravan opravdu jakoby staví někam, tu naši pozornost trošku rozprostíre. Ale mě na tom samozřejmě zajímá jednak ta cirkulace toho materiálu, ale i to, že paravány mají vlastně v naší kultuře takovou, možná už dneska zapomenutou, ale zásadní funkci, a to je právě to skrývání, odkrývání. To je jakoby nějaká práce s tím dělením prostoru, co je soukromý, veřejný. Další věcí může být Michal Machcíník a jeho cyklus Podsta Datlovy. A to je vlastně výsledek nějakého zase jeho forenzního zkoumání, konkrétně zkoumání dutin a činnosti datla v lese okolo Košic. A tady ta jeho jakoby z rekonstrukce z opravdu těch výdutí nějakých reálných stromů, který on jakoby nachází při svých procházkách v lese. Už jsem asi říkal, že ty environmentální problémy jsou každopádně tím rámováním. Nehledě na současný nouzový stav a všechny další jakoby komplikace, tak si je to stejně klimatická změna a milion dalších nějakých provázaných změn, které jsme odstartovali. A momentálně opravdu neexistuje třeba nějaký jednoduchý řešení. Nemůžeme si slibovat, že vyvineme nějakou technologii, ale to, co jakoby musíme dělat, je právě to určitý jako detailní pozorování. Další takovým rozměrem té výstavy je, že tady máme vystavenou i počítačovou hru, což samo o sobě je pro mě hodně podstatný. I proto prostě si uvědomit, že tady je takovýhle kulturní možnost, takováhle platforma, která má obrovskou nejenom ekonomickou možnost se jako dál rozvíjet, ale hlavně nějaký potenciál oslovit člověka, afikovat ho svým nějakým tvorbou světa a tvorbou příběhu. Takže pro mě je důležité, že tady máme hru se skromným názvem Everything od Davida O'Reillyho, která je vlastně určitou hrou, která vlastně ruší takový ten stereotyp, že člověk v té hře někoho představuje a za někoho hraje a má nějakou pozici. V tady té hře můžete být úplně čímkoliv, jestli se nepletu, tak teď jste zrovna planetou, ale začíná to u ovce, můžete být kamínkem, trávou, stéblem, nějakou housenkou a tak dále. A procházet ten vesmír takhle jako z úrovně na úroveň, navazovat určitý jakoby kontakty, a ta hra nepochybně má nějaký jako nějaký zážitkový element, kdy opravdu zprostředkuje nějakou hrozně postantropocentrickou perspektivu.